Zdravím, já jsem Urakar a vítám vás u dalšího dílu ze série StarCraft 2. Dneska nás čeká závěr teranské kampaně, konkrétně teda už konečně poslední úroveň, kdy se budeme bránit náporům zergů. No a uvidíme, jak se nám to podaří ubránit. Rovnou prozradím, že už je to několikátý pokus, na který se snažím vyhrát. Zatím jsem ještě nenašel úplně tu správnou cestu, takže jsem zvědavý, jestli tentokrát se to povede. Můj plán na tuhle úroveň, který jsem si pamatoval z posledního průchodu, který jsem hrál cca před rokem nebo před dvěma, tak mi tady úplně nefunguje, což mě trošku překvapilo. Já jsem chtěl využívat ty ghosty na zabíjení Kerrigan, která na vás opakovaně útočí. Ale přišlo mi, že ty ghosty tady vůbec nedávají damage, nebo minimálně ne takový, jaký bych potřeboval. Takže to mě překvapilo a to mě trošičku ochromuje. Nebo respektive spíš nevím, jak tu Kerrigan vůbec zabít pořádně. Přemýšlím, jestli tady někde nebylo, co se tady dalo kde vylepšit. Tady tohleto. Kde jsme si mohli vylepšit, že speciální jednotky mají o 100 víc energie a 100 maximální energie navíc, což se týká i ghostů. Myslím si, že to by nám úplně nepomohlo. Tak těžko říct, nevím. No uvidíme, jak nám půjde tenhle pokus. My si tady poslechneme, co nám k tomu řekne Valyrian. Úroveň se jmenuje All In. Úkol je Protect the Artifact. Budeme procházet, budeme protektovat artefakt, který vlastně musí být nějakou dobu aktivováván, aby potom nám zajistil vítězství v této bitvě proti zergům a pomohl nám zachránit Kerrigan. Teď nevím, kolik to je minut, ono to není v minutách, myslím, ono je to v nějakých procentech, které se načítají, takže prostě dokud to nenačte 100%, je to cca něco jako 20 až 30 minut, si myslím. Jdeme si teda poslechnout, co nám k tomu řekne Valyrian a pak to launchnem. It seems my faith in your abilities has been vindicated, Commander Raynor. Now the final blow must be struck. Use the artifact to neutralize the Queen of Blades and bring this bloodshed to an end. No, tady nás jsem uvedl do děje a my jdeme na to. The Engineer Corps is moving the Zelnaga artifact to the base of the primary hive cluster. We'll entrench the last of our defenses all around it. Unfortunately, it's going to take some time to charge up the device for a strike against the Queen of Blades. Intel provided by the Mobius Foundation suggests that the Zerg will be attracted by the artifact's pulse emanations. Once it's activated, all nearby Zerg will go into a frenzy trying to reach it. There's no way we can beat a sustained Zerg attack with what we got left. The artifact itself may help with that. According to Intel, it can discharge what they're calling an energy nova. That should kill any Zerg within its radius. Whoa. It takes time to recharge after each use. Otherwise, this would be easy. You'll have to activate the energy nova manually. Fortunately, it pulses on a subsonic frequency, so we'll be immune to its effects. Recharge or no, I'll take all the help we can get right now, General. Remember, Kerrigan's still out there waiting for us. How could we forget? Tak, tady jsme měli nějaký info na začátku. Viděli jsme zhruba tu naši obranou pozici, kde musíme vybudovat obranu a následně teda vybojovat celou tu obranu taktéž. You've brought me the Zelnaga artifact. It was good of you to save me the trouble of finding it for myself. Warning, large Zerg force incoming. We're not ready for this many. We'll have to use the artifact. An impressive defense, but not nearly impressive enough. My forces are without number, and yours are dwindling by the minute. This can only end one way. OK, tak tady už je to samotná úroveň. Máte tu několik přístupových cest, zprava 3, zleva 3 a potom takhle na vás lítají letci. Po těch, co jsem vyjmenoval předtím, chodí pěšáci. Letci na vás ještě občas lítají vlastně ze spora, takže na téhle úhlopříčce lítají letci, hlavně ze zhora, občas ze zdola. A takhle po této úhlopříčce na vás chodí z obou stran útoky všeho možného kombinovaného. Máte tu poměrně hodně materiálu, ale i tak vám může dojít. Je důležité rychle si postavit bunkry,
rychle udělat vojáky, všechno udělat co nejrychleji, což mě dělalo s problémy, protože to nemám prostě tak najetý tu hru, nehraju to skoro vůbec s klávesovýma zkratkama, hraju to převážně myší, což je samozřejmě tragický. Tak já už tam rovnou posílám vesničany, který tam potřebujeme, abychom něco mohli vyrábět, stavět a tak dále. Tady si můžeme rozdělit ty lodě, jednu si necháme nahoře, zbytek pošleme dolů. A budeme se pokoušet teda připravit nějakou tu ochranu z bunkrů. Jo, tady je dobrý udělat to, že zničíte hned na začátku tady ty věci, protože ty se vám tady pletou a vy na jejich místě potřebujete postavit ty bunkry. Takže to rozstřílet doporučuju. Pak si teda můžete v klídku stavět. Hlavně nezapomínat dělat vesničany, to je to nejdůležitější, zapomenete dělat vesničany a v zásadě jste už skončili. No, tady je trošku problém tou stavbou, protože to musíte stavět dostatečně rychle a přesně. Nesmíte tam prostě dělat díry, jakmile tam máte díry, tak vám to samozřejmě ty nepřátelé prosekají. Takže já se snažím to tady nějak už zadat tu stavbu. Tady dole se to staví strašně špatně, protože tady je to takový hloupý úplně. No, možná se mi to konečně podařilo jednou postavit dobře, tak to se divím, to snad poprvý z těch asi tří pokusů, co to teď hraju tohle. Tak, vesničani, naštěstí jsem ještě včas relativně na to zareagoval, tak tady. Rozhodně budeme dělat nějaké vylepšování, které bude potřeba, za chybem řešit populaci, která nám začne taktéž docházet. Tady ze zhora na nás budou útočit letci, já jsem tady vždycky zkoušel dělat jenom ty protiletecké věže, já tady teď zkusím dělat normálně bunkry, natvrdo. Třeba to bude fungovat líp než ty věžičky, protože ty věže mi tady právě moc nefungovaly, což teda se ukázalo jako docela problém. Tak, tady potřebujeme bunkry, tady se to dá udělat jenom ze dvou, když to uděláte šikovně, a tady myslím, že taky. Což ono samozřejmě to může být nevýhoda, že máte jenom dva bunkry, ale může to být i výhoda. To už pak záleží. Na každém. Tak, já posílám další vesničany, těch vesničů tam bude potřeba hodně, jednak na tu stavbu na začátku a potom později samozřejmě na opravy. Kam jsem se to portnul. Takže vesničany tady využijem. Ven, troubo. Tady nahoře opět zase potřebujeme dostatečný počet bunkrů, což je takhle. Máme připravenou tu psionickou energii, nebo jak se to jmenuje. To je strašně pěkný, ale my tady potřebujeme připravený hlavně hromady věží. Aktuálně, takže se o to snažím to tady trošičku doplnit proti letcům. Tady zatím stavíme, nejsme samozřejmě vůbec ready, ale jakmile v tom budeme mít nějaký vojáky, tak by to mohlo být hned lepší. Tu energii zatím nechcem používat, já nevím, jo dobře, my možná nemáme zatím další suroviny, jak budeme stavit ty na základní jednotky a hlavně vesničany. Zachytám lidé populace, jo, my jsme na tom nějak špatně se surovinama. Potřebujete udělat určitě věže tady vzadu, tady na vás budou potom lítat na vesničany, když tam nemáte věže, jak o ně přijdete. Tak, už tady rozestavuju ty lidi na opravy. A samozřejmě lidi do bunkrů, to je obojí dost podstatná část obrany, pokud chcete něco tady udržet v té úrovni. Potřebujete mít obsazený bunkry, potřebujete mít hodně bunkrů, potřebujete mít zase neprodyšně uzavřený, což se mě teď nějak povedlo. No ne, to jsem nechtěl tam házet, no to je teď jedno. Tady je důležité nezdržovat se pitomostma, což já furt dělám, takže to mě stojí vždycky hromadu času. A jejejejej, tady na nás útočej, přímo doma. Já jsem házím Warpix, který by nám mohli pomoct trošku, oni se občas tady spawnují u vás doma. S tím je potom potřeba něco udělat, ale zatím nemáme moc čas. Je dobrý, že jste po území potom ty plamenomety, které jsou schopni vaše území nějak jak bránit proti tady těm základním útokům. Tady uděláme nějaký můly, ty nám trošku zrychlej těžbu. A my potřebujeme zlepšit tady pozice v obraně, máme tam strašně málo mužů a to je problém. Tady tak, tady dva nahoru, jo, jsou další dva, šup. A možná, že je pošleme spíš sem, když to tak vidím, protože tady je to docela na hraně. A máme tam málo vesničanů ještě ke všemu. Takže tyhle pošleme oba sem. My tady máme ty protilety, jo, tady nemůže vesničan, no nevadí. Ono kombinuje s těma bunkrama se výrazně zvýší výdržnost, protože ono tohle má o dost méně HPček než ten bunkr.
ty bunkry jsou spíš kvůli výdržnosti. Tak, tady je Brute Lord. My budeme chtít určitě, ježiš, já jsem, tyjo. To opakuju dost často teď, ale máme tady trošičku problémy aktuálně, popravdě, s různýma věcma. Jako hlavně s tím, že máme málo jednotek. Ještě jsme taky nepoužili ten likvidátor nepřátel, což není úplně dobrý. Ještě jsem taky nezaplnil ani populaci, což je zajímavý, to se mi většinou podařilo výrazně rychlejš. Takže tady nás nějak strašně ničej, jo, my to zvládáme, zvládáme to, no to není možná tak vidět, ale zvládá se to. To schodíme na zem. Vojáky, přem vojáky. Maraudry, klidně můžeme udělat ty plamenomety a určitě síčtenky. Jo a se surovinama jsme zase na dně, což je dobře, vy chcete být se surovinama na dně, když jste se surovinama na dně, tak vidíte, že to hrajete dobře. Když nejste se surovinama na dně, tak dost možná to hrajete právě blbě. Tak, tohle dáme sem. Plamenomet můžeme dát sem, tohle něco na nás útočí. To je teď asi jedno. Tak, my tady ještě připravíme jako různě další věžičky, kde by se mohly hodit a pak, jak jsem říkal, rozestavit po území ty plamenomety, protože ty nepřátelé se tady rádi různě zjevujou. A to, že tam máte ty plamenomety, vám může dost zachránit vesničany. Jsem nahoru potřeben, tady máme hodně málo jednotek aktuálně. Tady bych ti bunkr možná, na tom růžku, on to je strašně náchylný, ale mohu by se tam rozhodit. Tak, plamenomet, plamenomet šoupneme sem, Maraudra šoupneme třeba sem, to je teď jedno. Furt máme ještě k dispozici tu energii, takže to je dobrý. Siege tank můžeme zkusit dát někam sem. Druhej můžeme hodit sem. Tady je to pod útoky. Trpíme tady hodně tím, že nemáme dost vojáků. To doma nás ničí, jak to, že nás tady ničí, to by neměli. Nebo jako, proto jsem tady dělal ty plamenomety, které to měli defnout a my to, použijeme energii. Teď jsem to použít fakt nechtěl původně, ale nám tady zničili hodně věcí, zničili nám výrobnu žolnéřů, která je dost důležitá. A nevím, co tady ještě jako začali ničit, ale to by vůbec nemělo být možný tohle. Neměli by nás tady být schopni takhle ničit, protože proto tady mají být ty plameňáky. Oni se nějak očivně nepostavili vůbec ty plamenomety, nebo nevím. To je teď jedno. Co není jedno, že tady Kerrigan a my nemáme žádný lodě postavený? Battlecruisery? To nevím, čím ji zabijem, protože my tady nemáme pořádně vojáky a ona dokáže instakillnout. Jo, teď nám instakillnout na tenhle Battlecruiser. Prostě strašná, strašný ranec surovin, instantně mrtvej. A to je strašně broken, ne? Jo, siege tank insta mrtvej. Ono vám prostě instakillne celou armádu postupně. A jak jsem říkal, já jsem to dřív řešil ghostama, ovšem teď se mi to ghostama už řešit nedaří. Protože my tady ghosty nemůžeme dělat, musíme si nejdřív udělat tohle. Zkusíme udělat ty ghosty, protože mě jako nenapadá, jak moc jinak to řešit. Hlavně protože mít vojáků, tady nahoře budou útočit, ale nejsme na tom tady úplně špatně, nejsme na tom úplně dobře, ale nejsme na tom úplně špatně. Docela mi přijde, že se to tady drží ta obrana. Se by to chtělo víc těch věžíček, ale dobrý, Kerrigan byla odražena nějak. To nás ani nemusí zajímat, jak důležitý pro nás teď je, že byla odražena. Máme tu nový sičtenky. Využijeme rozhodně v obraně. Sičtenky se fakt hoděj. Tady se bude hodit. Takže tady by se mohl hodit bunkr nahoře, že? Proč ne? Ne, můžu nám zasenčit tu bázi, sakryš. Jinak se tam vždycky dostanou. Tohle by se nemělo dít, když jsme vyblokovali ty tunely, proto mimo jiné máme. Možná tady nechám ty dvě benchy, ať to brání. Nevím, jak se tam vždycky dostávají ti nepřátelé, ale dost mě to otravuje. No nevadí. Jak jsme zachránili ty benchy, jak říkám, tady necháme radši. Máme tu ty plamenomety, ale oni očividně jsou asi na krátkou vzdálenost moc, nebo nevím, proč se jim nedaří to likvidovat. Posílám sem další vesničany a postavíme si tady ty věže na obsazování nepřátel. Ty jsou dost důležitý, protože tím můžete zabírat soupeři jednotky poměrně efektivně. Ono to má docela velký dosah. Nebo dobře, nemá to zas tak velký dosah, ale má to většinou dostatečný dosah na to, abyste jim zvládali zabírat silnější nepřátele.
jako jsou převážně třeba právě Brutlordi, kteří mě tady teď dost asi obtěžujou, nebo minimálně budou, jestli ještě neobtěžujou. Takže já si tady připravím tady ty věže. Musí být hodně na kraji, protože oni musí mít dosah, takže vy nemůžete postavit někde úplně jako vzadu. Ale myslím si, že to se nám tady povede. Zespoň útok použijeme novou, točí na nás na midu i na botu a vypadalo to špatně tady na tom botu, takže jsem to radši pokryl tímhletím. Určitě další vesničany, problém je v tom, že nám docházejí surky. Trošku. Tady nějaký battlecruiser uprostřed ničeho. To není ten z vršku, ani tenhle. Dole žádný battlecruiser nemáme, tak můžeme hodit dolů. Útok overlordů, ten je ze spodu. Na nás prostě přijede hromada overlordů, hodí se tady mít rozestavený ty protiletecký věže i jako různě po území, což relativně i máme. Možná ne úplně v míře, jak by se mi jako líbilo, nebo jak by bylo potřeba, ale pokusím se trošku doplnit. Když tak tam máme ty plamenomety, když tak tam můžeme poslat nějaký ty benší, aby to hlídali. Protože tady je problém, že se můžou vylodit nějaký jednotky a to nás může pak mrzet. Tak, není tu nějaký Brutlord, ne, jsou ty Overlordy furt, aha. Tohle potřebujeme, můžeme klidně brát tady ty jakoby silný jednotky. Já si tady začnu připravovat nějaký základní jednotky, tyhle pošleme sem nahoru do těch bunkrů. Tyjo, proč nás tady, co nás tady se zabíjí pro boha. Tady ty vrchní bunkry, to chce obsadit jednotkama, aspoň pár jednotkama. Jak máme dole obsazený bunkry, tyjo, ale málo, my tady nemáme obsazený skoro nic. Sedím, že ještě žijem, aha, možná nebudem žít dlouho, když tak vidím, tady už na nás zase útočí. Rozhodně to chci dělat víc vylepšení, než já je dělám, a to je trošku možná problém. Jo, jde na nás Kerrigan. To může být jaký dost velký problém. Rozhodně, jo, a přišel znovu Battlecruiser. Musím říct, že nechci používat ten velký Battlecruiser, protože ten máte jenom jednou a nemůžete ho získat znova. Druhý Battlecruiser. Ta typka nám prostě zabila dva Battlecruisery během 5 sekund. Těžko s tím pak něco uděláte s tou hrou. Já zkusím připravit nějaký ty ghosty, ale jak už jsem říkal, na začátku mě to posledně nefungovalo, že jsem se o tuhle strategii snažil. Což neznamená, že to teď fungovat nemůže, ale moc tomu nevěřím. Jo, tady je problém s tím, že nám tady všechno umřelo. A my jsme absolutně přišli o ochranu tady toho místa. Kerrigan stále pokračuje ve svém ničení, prostě prochází dál jak muž máslem a my s tím nemůžeme dělat nic. Nic, prostě s tím nic neuděláte. Ona vás prostě jenom zabíjí. Vy na to jenom koukáte a říkáte si, co jsem udělal špatně, ale já nevím, co jsem udělal špatně, prostě já nevím, co bych měl udělat víc, já jsem si vzal Brutlorda. Přestáváme tady stíhat léčit ty bunkry, protože samozřejmě řešíme jiné věci jinde. Mohli bychom aktivovat, ještě ne. Útočit na ten mid, ten by to mohl i zvládnout sám. Jestli tu máme někde tu kradící věž, nedosáhne to Brutlorda. Škoda, ten by se hodil. No, nevadí. My potřebujeme tady vyřešit rychle problém s děravým, s děravou obranou. Dobrý, máme ho. Ten druhý bohužel ani nedosáhneme, no nevadí. Jako lepší než nic, jako nějakou obranu tady máme zajištěnou, trošku. Ještě máme připravenou energii, kdyby bylo potřeba. Tak, ty vesničení budou potřeba spíš někde jinde, bych řekl, spíš tady vpravo, tady nás totálně vysekali. Tady vlevo byly kolik, dva bunkry? Tuším, že to tady šlo zvládnout na dva bunkry, ale jak to tady bylo, aby nás neprorazili, to mi teď není úplně jasný, takhle asi. Brutlordi jsou fakt skvělí, když se vám je podaří zabírat. Já se teď snažím zabírat úplně všechno, co to jde. Útočí na nás na všech místech, použijeme energii. Teď se to vyplatí, protože teď je strašně moc ze všech tří stran. A... dobrý, tady máme nějakou obranu doma, nějakých jednotek, dobře, jak to tam bráněj. Trošku nám to oslabuje teda tady možná předek, ale dobrý. Tady to není dobrý, samozřejmě tady máme strašně málo mužů nahoře. Pošleme tam tyhle, můžeme udělat nějaký instantně, ne, nemůžeme nic. Tady máme plamenometníky, ty dáme do těch vytíženějších bunkrů.
Tak, dovnitř, kámo. A pak tady máme ty různé jednotky, které tady máme od nepřítele. Zabijeme toho Brutlorda, stejně se ho nemůžeme vzít, takže radši ať je tuhej, než ať je v rukou nepřítele. Tady vlevo máme strašně málo vojáků. Není tam Brutlord? Ne. Tady je Brutlord, ale my na ně nedosáhneme, tak ho radši sestřelím Yamato kanonem. Máme nějaký battlecruisery, nemáme jich moc. Ale asi to bude muset stačit. Tady máme nějaký ty ghosty. A tady dodělám nějakou jednotku prostě, která tady bude bránit jenom to území asi. To tady dáme až moc technologií najednou a žerám to zběžně suroviny. Tak, další vesničany. Tady nahoře už jsme hodně dlouho nic nestavili a to je samozřejmě blbý. Tu se asi nedá projít už, že? Ne, tady už je to bloknutý, dobře. Ale určitě se tady dá postavit víc. Hele, tady je Marine. Určitě se tady dá postavit víc protileteckých věcí, protože těch si nemyslím, že tu máme úplně tolik, kolik by tu mělo být. Co tady je? Ale ne, ono, že to zase Kerrigan. Nahoře. No, no tak. Můžeme pěkně nakrást, ať se nakradou. Můžeme si udělat takovou leteckou jednotku, zkusíme tím zabít tu Kerrigan, třeba to bude fungovat. Jejíma vlastníma jednotkama, moc tomu nevěřím. No, ono je jako by špatný, že nás tam teď zabije nahoře, na druhou stranu tady to není tak kritický a relativně dobře se to možná dá opravit. Ale dole nám taky zabíjejí ty SCVčka masivně. Když tam hodí tu Stormu, tak ono vám to zabije SCVčka, zabije vám to bunkry, zabije vám to všechno. Jo, tady tím na ně útočíme, moc si to nezabijí. Ty ghosty tam máme, teď jsme je nepoužili, já to vím, jsem si toho vědom. Neříkám, že je to úplně dobře, ale... No, tady nás útočí další letci, ale my je můžeme krást. Zpátky letci někam na my, tady to bráně, nebo já nevím, co tady můžou kde dělat. Tady samozřejmě je to teď problém, protože tady nemáme bunkry vůbec. A ty jednotky bez bunkru nic nevydržej. Já nevím, jak tady předtím bylo ty bunkry, takhle nějak. Může útočit na jiných frontách, kde bych to potřeboval bránit. Máme připravenou novu, potřebujeme jít teď nebo ne? Myslím, že ještě ne. Není tam o kousíček dosah na to zlikvidovat toho Brutlorda. Co tady, tady jsou dva Brutlordi, kteří nás tady kosej. Tak jednoho, nebo, no vlastně ani nemáme dosah Yamato jinem ho. Bohužel nemůžeme ho zabrat. Tak útočí na nás myslím Kraken, nebo co to je, ne, to není Kraken, no nějaká taková pitomost, nevím co to teď je přesně. Leviatán, no. V zásadě nějaký Kraken. Tady je to masakr, tady to bude chtít přidělat asi klidně jednu vyhýčku navíc. Tady zase chybí vojáci, a všude chybí vojáci. Ale celkem to jsme schopni teď bránit, jako nikde nemáme vložně problém, že by nás totálně prosekli skrz. Já bych tady někde chtěl vidět další tuhle věž, ale aby měla dosah, potřebovali bychom ji vepředu, což asi nejsme schopni udělat už. No, takže asi to necháme takhle, tady toho nemá cenu víc dělat. Tanky bych potřeboval, ale dáme normální siege tanky, tady máme tyhle, ty jdou sem. Mršek je v pohodě, tady máme málo vojáků, bych řekl. Tady je ultralisk, skopírovat, dobrý. Jako tyhle silné jednotky chcete brát, protože to jsou ty rozhodující. Jo, já jsem tady dole zapomněl postavit věže, já jsem to tady chtěl udělat, potom jak nám tam nějak padlo, tak jsem na to zapomněl. A to je samozřejmě docela chyba. Aktivujeme novu. Ať se to je vyčistí, já teď pořádně nevím, co se kde děje, takže ať se to vyčistí, koupíme tohle. Koukám, že tady máme dost vesničanů, což je skvělý, pošleme si je sem. Klidně jich asi můžeme udělat víc, oni budou potřeba i na jiných místech než tady, oni postupně všude umírají. Dobře, to jsem možná trošku přehnal, ale stolik asi neumírají. Nebo aspoň ne tady. Tak, vesničany jsem tady dal dělat. Teď ještě tam potřebujeme někde udělat tady ty konvertovací věže teda, jak jsem říkal. Siege tanky, skvělý. Jeden by se hodil sem. A jeden by se hodil určitě někam sem. Nebo siege tanky budu tomu rozvíc věřit, co se týče obrany. Zezadu jde Brutlord, to je problém, my ho nedokážeme ničím zlikvidovat. Tady by bylo fajn udělat nějaký vikingy nebo něco proti Brutlordům. Jsem si vědom toho, že vůbec nepoužíváme tady ten battlecruiser, ale možná je to spíš jako úmysl. Nedostanou ty zlodějské věže?
Ano tak. Musí se jim přece nechat něco ukrást, ne? No, čím se nechtějí nechat nic ukrást? Ale ne, už zase Queen of Blades. Tady. Ukrást všechno, co jde. Nakrademe si to a použijeme to sami v obraně. Nevím, kudy útočí ta Queena, Kerrigan, kudy spodem, takže ten se není připravit. Bohužel tady ani nemáme jednotky v těch bunkrech, tak jak to mám bránit. Skvělý, začínáme docházet minerály, to jsem ještě tak potřeboval. Tady máme ty ghosty. Zkusíme na tu Kerrigan poslat atomovku, asi nevíde, ale zkusit to můžeme. Tak, my můžeme, jakože, sakryš. Dobrý, jakože nějak to zatím přežili ty ghosti. Jako já na ně házím ty snipy, ale... Jako ono to asi jde rozsnipovat, ale blbě... Jako rozsnipovali jsme ji nakonec, ale zabralo to strašného času. Dalo to strašně zabrat a jsme tady stejně bez obrany. No, doufám, že aspoň na jiných místech to vypadá dobře. Tady je hromada Brutlordů. No, nás tam stojí strašně moc ty opravy potom, no. Nedosáhneme na něj o kousek, ani na jednoho. Ale tak proto tady mám tyhle věže, abych jim dokázal brát ty debilní Brutlordy a ono to stejně moc nefunguje. Tyjo, pozor, tady nás prorazili. Takhle, tady potřebujeme bunkry okamžitě. A bylo by fajn, kdyby tam k tomu byli nějaký vojáci, ne? Nebo něco. Dobře, použijeme tohle. Vidím, že na nás letí nějaký další letci, ale o ty už se postaráme, když budeme mít připravenou obranu. Tady je problém, že my teď nemáme připraveného nic. I když tady nahoře docela držíme, ona nám tady asi Kerrigan zničila zase bunkr, koukám. Jsem teda nadšenej, toho Brutlorda tady můžeme nechat. Ty ghosti celkem i zafungovaly možná. Jakž takž. Ale... No, nebyl to žádný zázrak. Dole je Brutlord. Toho Brutlorda potřebuji něčím zabít, já nic nemám. Jo, tady jsem chtěl, já jsem chtěl hodit vikingy tady, oni jste nějakou popku, ale to nám teď úplně neva. Komi populaci reálně teď máme, to není problém. To ten zloděj by teď měl být schopný mu to vzít, dobrý, zase mu to. Brutlorda na bok. Dalšího Brutlorda možná dokážeme zabít. Tady ty můžou někde bránit, tu. Co je tohle? Zloděj, krať. Kradu. To je strašně, jo, vzal jsem Brutlorda, jsem si myslel, že už jsem vzal něco úplně jiného, co vůbec nepotřebuju. Naštěstí Brutlord je v pohodě, tady má být ta zlodějská věž někde vepředu. Ona tady dost možná bude chcípat kvůli Kerrigan, která se mi vždycky zautočí, ale s tím se nedá nic dělat. Kde jsou ghosti? Dobrý, budou další ghosti někdy, teď snad Kerrigan ale neútočí. Tu ale útočí tady jiné věci. A ne, úplně v malém množství. Já to hlídám, snažím se tady jako když tak jim to krást, když je k tomu příležitost. Nás stojí strašně moc surovin ty opravy. Kolik máme? 92% artefakty. Myslím si, že z téhle pozice by to mělo jít určitě 100% vyhrát. Když to jako nepokazíte. Což samozřejmě jako je otázka. Vidím, že na nás útočí úplně všude. Ta nám ničí SCVčka, což nás nemusí zas tak trápit. Ne, my nepotřebujeme řešit SCVčka tímhle. My tu máme na to vojáky, který mají ty SCVčka bránit. Já jsem povolával tady ty vikingy, který jsem povolal proto, aby ničili Brutlordy. Já už tady vůbec neovládám tu hru, to je hrozný, tyjo. Já si myslím, že bychom to měli udržet, že jako ono se to drží v zásadě samo, ty naše území. Stačí jenom trošičku dát šanci. Dobře, nakradli jsme si tu něco. Tady se dá nakrást Brutlord. Tady je masakr útok, ale drží to. Ty kradoucí věže jsou fakt strašně důležitý. Vy tím prostě jednak jim vezmete vojáky a zároveň získáte vojáky pro sebe, takže vám to udělá rozdíl úplně nechutný. Vám se, že tady teda jejich Brutlordi dělají docela rozdíl. Ale my už je můžeme zabírat, máme je v range. A ono jako nejenom, že vy je zaberete, že máte v range, ale nepřítel o ně přijde, takže vás s nima nebude další kanovat. Ty ghosty si stáhneme sem. Sem vojáky. Jo, další ghosty, dobrý. Energinová, máme 3% energinové ideální a tamhle je Kerrigan, koukám, která nás tady zrovna přišla zabít.
A asi se jí to docela povede. Mám takovou obavu, tady moc nejde, co bychom s tím mohli dělat. Zkusíme se klouknout, zkusíme ji prostě vysnajpovat. Máme tam ty brutlordy, který po ní jdou, ale ona je, jo, to je dobrý, ty brutlordy jsou skvělý, protože oni jak na ní postavili ty malý hajzlíky, tak oni, ona nebojuje a docela jí to zvládá zadržovat. Tady nám strašně rozsychali v obranu, my už se o to nestaráme a vidím, že už to máme skoro vyhraný. Ty ghosty jsou nakonec docela dobrý, vidím, dokážete docela ustřílet těma snipama a tohle by mělo stačit. A finish, tak jsme to vyhráli. Wow. A finále, finální obranný krok. No, tak to je tedy vítězství, nakonec půlhodinová úroveň. Jaký peak army size, kolik jsme těžili minerálů, kolik jsme zabili tou nova energií, kolik jednotek nám zabila Kerrigan, kolikrát jsme stihli použít tu energii, ztraceno jednotek, zabito jednotek, wow, kolik jsme jich vlastnili. Tady, že to můžete použít jenom jednou, ten artefakt a s tím to vyhrát, to může být docela hard. Ale nemusíte to hrát, jo, musíte na hard difficulty, takže to musí ještě o dost těžší. Každopádně, že tu hru máte najetou mnohem víc než já, používáte mnohem víc klávesový zkratky a tak jako vyrábíte jednotky automaticky na pozadí, tak je to mnohem jednodušší. Já jsem půlku hry skoro nevyráběl jednotky, protože jsem řešil, co kde mám stavět a opravovat. A pak mi ty jednotky samozřejmě chyběly, takže zkušenější hráč s touhle úrovní asi takovou její problémy nebude. Pro mě je to fakt jako výzva, dal jsem to teď asi na, nevím, třetí pokus, myslím, jsem to natáčel. Takže, jako jo, možná čtvrtý, ale jako prostě jo, trvalo mi chvíli, než jsem zjistil, jako co je důležitý. Teď jsem nejvíc používal ty zlodějský věže a nahoře jsem postavil ty bunkry, to je docela důležitý. Já jsem těch předchozích pokusech stavil nahoře jenom ty věžičky a oni vydrží výrazně míň a když tam někdo nahází pozemní jednotky, tak to nikdo pořádně nezabíjí. Takže teď jsem dělal míň battlecruiserů, udělal jsem bunkry i nahoře a použil jsem hodně ty zlodějský věže, které mám kradet ty jednotky a to je fakt jako hodně, hodně silný. Takže tak a my se jdeme kouknout na finální cinematic a zakončení teranské kampaně. What have you done? I made a deal with the devil, Jimmy. She dies, I go free. We all got our choices to make. Damn shame. Okay, I gotcha.
No, tak tady máme teda závěr Wings of Liberty, titulky. Viděli jsme tady závěrečný cinematik, kde teda jsme se konečně dozvěděli, že Tychus byl propuštěn Arcturusem Menskem za to, že zabije Kerrigan, což samozřejmě Raynor nedovolil a zabil Tychuse, aby zachránil Kerrigan, která je teď znovu člověkem. No a u hudby, jak z konce Gladiátora, si odnáší Raynor pryč. Co se bude dál dít, ať už s Kerrigan, s Raynorem nebo s kýmkoliv jiným, uvidíme příště na začátku kampaně Zergů. Pro dnešek je to tedy všechno, já tady ty titulky zrychlím, ať to jede rychleji. Chtěl bych to teda jenom nějak zhodnotit. Wings of Liberty kampaň, podle mě skvělá kampaň, je hodně fajn, jak tam máte i z těch 5 úrovní, který hrajete za Protosy, že si vyzkoušíte i jinou rasu. Jinak celkově teda čistě teranský by měl být snad tedy 20, což je snad pořád teda nejvíc ze všech těch kampaní. Líbí se mi, jak jste můžete v průběhu té kampaně dělat různý ty vylepšení, ať už těch věcí pro vojáky, pro budovy, pro stroje a podobně. Pak si tady kupujete ty mercenaries, pak si děláte ty technologie Zergů a Protosů, přičemž nemáte peníze na to, abyste si třeba vylepšili úplně všechno, takže se zaměříte třeba na ty vojáky, který vás zajímají, ty, který tolik neřešíte, tak ty si tolik nevylepšíte. A je tam prostě nějaká možnost si s tím trošku pohrát. To, jak můžete hrát ty úrovně vlastně na přeskáčku různě, to je spíš jenom o tom, k jakým vojákům se chcete dostat dřív. Z hlediska příběhu by se mi možná víc líbilo, kdyby to bylo prostě lineární, protože v zásadě to stejně nic extra neovlivňuje. Maximálně teda to, že v různých úrovních můžete mít při různých průchodech různý vojáky, díky tomu, že jste si je třeba už odemkli nebo neodemkli, takže asi proto to tam je, abyste si to mohli takhle trošičku přizpůsobit. Jinak teda poslední úroveň, skvělá úroveň, jedna možná z mých nejoblíbenějších úrovní ze všech strategií, tím jak je těžká a musíte teda se snažit, abyste ji vyhráli, není to úplně zadarmo. Po tom, co už jsme teda odhráli tohle, tak v zásadě další dvě kampaně by měly být procházky růžovým sadem, ale ne úplně, taky jsou tam samozřejmě nějaký těžký úrovně. Je tam trošku jiný playstyle těch dalších hráz, Zergové, tak jak je hraju já, tak to hraju hodně, že prostě mixuju úplně všechny druhy jednotek a prostě postupně swarmnu toho nepřítele, ne nutně nějak rychle, ale je to poměrně jednoduchý na hraní a nemyslím si, že je to nějak vyloženě obtížný ty úrovně v celku. Protosové, ty mají myslím ještě taky hodně těžký konec té kampaně, pokud si dobře pamatuju, takže tam to můžeme mít taky těžký, ale jinak jako má to hodně dobrý příběh, ta Zergská kampaň teď bude pokračovat vlastně v příběhu tomhle přímo, kde se to bude točit okolo Arcturuse Mengska a Dominionu o něco víc. Ta třetí kampaň se potom bude za Protosy bude spíš navazovat na ten krátký úsek Protosů, co byl tady, a na vlastně víc takovou jako vesmírnou hrozbu než ten konflikt, jenom co se týče těch Teranů. To budeme takový malý týz dopředu. Tohle pojede asi docela dlouho, takže to klidně skipnem. Tak, tady už můžeme vidět tři obrázky z těch kampaní. No a máme teda hotovo Wings of Liberty na těžkou obtížnost 25 úrovní. Když se vrátíme zpátky, tak tady můžeme teda vidět potom to pokračování. A potom teda potom, co uděláme ty tři kampaně, tak tu máme ještě mise za Novu, s kterou jsme se teď setkali právě v kampani Wings of Liberty. Myslím, že Nova bude teď figurovat ještě na začátku Heart of the Swarm kampaně, potom zbytek téhle kampaně i Legacy of the Void se tam neobjeví a pak až v těch Nova Covered Ops na konci. Takže to bylo jen tak jako ještě nakonec na uzavření téhle kapitoly Wings of Liberty a na takový tease, co nás čeká dále v dalších dílech. Pro dnešek je to teda všechno, já moc děkuju za zhlédnutí, budu samozřejmě rád za jakýkoliv like či komentář, případně odběr na kanál, určitě do komentářů napište, jak se vám líbila kampaň, ať už jste z pohledu jako diváka nebo třeba hráče, když jste ji hráli, jak se vám to hrálo, jaký vám dělal třeba problém tady ta poslední úroveň, jakou strategii vy jste tam třeba využívali na obranu nebo na ničení Kerrigan, tak různě. Rád si to přečtu a odpovím vám nějak na to. Pokud budete mít nějaké otázky a já budu vědět odpovědi, tak samozřejmě taky vám rád na cokoliv odpovím. No a jinak se nás budu těšit příště u první epizody z Heart of the Swarm kampaně. Do příště, ahoj.